Já jsem se ptal předtím, než jsem, nebo když jsem sem přišel, jestli mám použít tady kazatel, nebo jestli můžu použít stojánek na noty. Já jsem rád blízko lidem. A tady to je dobrý kontakt, jsme si takhle celkem blízko. Myslím, že to je dobrá pozice pro kazatele, že bychom měli si udržovat tu pozici, být vždycky blízko, nezapomínat, že jsme tady jedni pro druhé. A kdo z vás si pamatujete, když jsem to byl naposled, nebo jste si mohli poslechnout kázání na vaší webové stránce, kterou máte velmi hezkou, tak jsem kázal vlastně z Marka z 4. a 5. kapitoly a kázal jsem vlastně o dvou bouřích. Že vlastně procházíme všichni dvěmi bouřemi života. Procházíme vnitřníma bouřema, bouřema, které se dějí v naší mysli, a pak procházíme bouřemi, které se dějí vlastně kolem nás. A vlastně Pán Ježíš, když byl na jezeře, tak ukázal učedníkům, a tím ukázal i nám všem, že má moc nad bouřemi v našem životě. Nejdřív má moc nad těmi bouřemi, které se dějí kolem nás, nad kterými většina z nás nemáme téměř žádnou kontrolu a jsme mnohokrát chyceni ve víru těchto bouří. A pak se dějí bouře, které se dějí v naší mysli. A vlastně tam došlo k tomu, že Pán Ježíš osvobodil toho člověka na tom druhém břehu. A během toho, co se to stalo, on zároveň vyzval učedníky, protože je vedl na místo, kam by oni normálně přirozeně nešli. Víte, že byli v místě, kde uctívali jiné bohy, než Židé uctívali Židé uctívali Boha Izraele. A vlastně tam, kam Ježíš je vedl, tak tam uctívali jiné bohy, falešné bohy pro Židy. A zároveň jedli prasata, měli rádi prasata. To bylo velmi nečisté zvíře pro Židy. Takže to bylo poslední místo, kam oni by chtěli jít, a Pán je tam vzal. A v tom příběhu Pána ukázal, že on má moc nad veškerými přírodními živly a elementy. Že on má moc, on může poručit bouři, on může poručit větru, a vítr se a bouře se zastaví. Ale víte, to není to hlavní, co nám Bůh chce ukázat o svém charakteru. Bůh nám chce především ukázat to, jaký opravdu je, že on je láska. Že on je milující Bůh. Že on se smiloval a poslal svého syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. A mnozí potřebují zažít Boha jako toho, kdo je mocný, jako toho, kdo je silný. Ale mnozí z nás naopak potřebujeme slyšet ten tichý hlas. Potřebujeme zažít dotek lásky plný. Potřebujeme zažít obětí. Potřebujeme zažít slovo povzbuzení. A vlastně tady potom ten příběh pokračuje, když se podíváme do Marka, do 5. kapitoly. A Ježíš tady chce zjevit charakter Boha, který je vlastně hlavní charakter, který my potřebujeme vidět. A já to přečtu, tu situaci, ale vlastně to navazuje na ten příběh o tom utišení těch dvou bouří. Je zajímavé, že jsem si vybral u vás tady znovu kázat a navazuju tady v podstatě v jedné kapitole na stejné téma. A já věřím, že Pán chce tady ve vašem sboru něco dělat. A skrze tohle Marka 4.5 mluví mnohým z vás dneska. Když se pak Ježíš přeplavil lodí zpátky na druhý břeh, sešel se k němu u jezera veliký zástup. Je to Marek, 5. kapitola, čtu od verše 21. Marek 5.21. Přišel k němu jeden z představených synagogy jménem Jairus a jakmile ho uviděl, padl mu k nohám. Snažně ho prosil: moje dcerka umírá, pojď vlož na ně ruce, ať je uzdravená a může žít. A tak šel s ním. Veliký zástup šel za ním a tlačili se na něj. Byl tam jedna žena, která už 12 let krvácela. Mnoho vytrpěla od mnoha lékařů. Utratila všechno, co měla, ale nic jí nepomohlo a bylo jí čím dál hůř. Když uslyšela o Ježíši, prošla k němu davem zezadu a dotkla se jeho roucha. Řekla si totiž: dotknuli se aspoň jeho roucha, budu uzdravena. Její krvácení i hned přestalo a na těle pocítila, že byla z toho trápení uzdravena. Ježíš vnitru i hned pocítil, že z něj vyšla moc. Otočil se v davu a zeptal se, kdo se dotkl mého roucha. Jeho učedníci mu řekli: vidíš, že se na tebe tlačí dav a ptáš se, kdo se mě dotkl. On se ale rozhlížel, aby viděl, kdo to udělal. Když ta žena poznala, co se s ní stalo, přistoupila v posvátné úctě před ním, padla na kolena a pověděla mu celou pravdu.
Ježíš jí odpověděl, dcero, tvá víra tě uzdravila. Jdi v pokoji a buď uzdravena ze svého trápení. Ještě to ani nedořekl, když přišli poslové z domu představeného synagogy, se slovy tvá dcera umřela. Proč ještě obtěžovat mistra? Ježíš ale jejich slova neposlouchal. Neboj se, jenom věř, řekl představenému synagogy. Nikomu nedovolil, aby ho doprovázel, kromě Petra, Jakuba a jeho bratra Jana. Když přišel k tomu představeného synagogy a uviděl veliký rozruch, všechny plačící a hlasitě naříkající, vešel dovnitř a řekl jim, proč ten rozruch a pláč, to dítě neumřelo, jen spí. Oni se mu ale smáli. Když všechny vyhnal, vzal otce a matku, dítěte i ty, kteří byli s ním, a vešel do místnosti, kde bylo dítě. Vzal dívku za ruku a řekl jí, talita kum, což se překládá, děvčátko, říkám ti, vstávej. Ta dívka hned vstala a začala se procházet. Bylo jí 12 let. Přitom jich se zmocnil nesmírný úžas, ale on jim jasně přikázal, ať se o tom nikdo nedozví. Řekl jim také, ať jí dají najíst. Takže zde máme úžasný příběh. Je zajímavé, když se Pán Bůh zjevil Mojžíši nahoře Sinaj, aby prošel před Mojžíšem ve své slávě a moci. My někdy máme zafixováno, že Bůh ve starém zákoně ukazuje tu moc, kdy může rozdrtit nepřítele, kdy trestá. Ale je zajímavé, že Bůh Hospodin se rozhodl ukázat Mojžíši, a on to tam říká o sobě, já jsem Bůh, který je pomalý ke hněvu. Já jsem Bůh, který je milosrdný. A takovým způsobem Bůh se představuje ve starém zákoně. On se vlastně představuje jako nádherný, milující, úžasný, prostě pomalý k hněvu Bůh. Bůh, který je milosrdný. A zde vlastně v tomto příběhu my vidíme toho stejného Boha, kterého nám Ježíš představuje. Tento příběh je o dvou lidech. Každý z nás se v tomto příběhu můžeme najít. Tento příběh je o člověku, který byl představený synagogii, který se jmenoval Jairus. Jairos, jak chcete to vyslovovat jméno. A to byl člověk, který byl společností respektovaný, který měl dobré vzdělání, který měl dobrou pozici, ke kterému se každý člověk zhlížel, kterému každý člověk chtěl prostě s ním komunikovat a naslouchat mu. A byl to člověk, který vlastně, my tady si fakt čteme v tom příběhu, když přišel k Ježíši, tak poklekl na své kolena před Ježíšem, čímž vlastně riskoval celé to své postavení v té společnosti. Takže můžeme říct, že ta první osoba, o které je tento příběh, je osoba, která je velmi ceněná a respektovaná a je docela možné, že je na cestě dolů v tom respektu od mnoha lidí. A pak je tady žena, která nebyla vůbec nikým respektovaná, která byla přehlížená, která byla odmítnutá společností, od které všichni dávali své ruce pryč, protože se jí nikdo nemohl dotknout, protože ona byla vlastně nedotknutelná, protože kdyby se někoho dotkla, tak by vlastně ta nečistota z té nemoci, kterou měla na sobě, přišla i na ně. Takže tady je žena, která je odmítnutá společností. A ona je na cestě, aby znovu byla obnovená do společnosti. Víte, tenhle příběh je častokrát vykládaný evangelisty jako příběh, který je hlavně zaměřený na to fyzické uzdravení. A ano, samozřejmě, o tom fyzickém uzdravení to je hlavně tento příběh. Ale já jsem, když jsem studoval tento příběh, tak jsem viděl, že to fyzické uzdravení, které mnozí z nás potřebujeme a je důležité, tak je jenom ta první část, kterou Bůh s námi dělá, že Bůh chce jít mnohem dál, Bůh chce uzdravit a obnovit celou naši osobnost, celý náš život. Bůh chce jednat s naším tělem, Bůh chce jednat s naší myslí, Bůh chce jednat s našimi vztahy, Bůh chce obnovit celý náš život. Bůh má zájem po obnově. Bůh je ten, který obnovuje. Bůh je ten, který spojuje. My máme všichni nepřítele, který ničí mosty. Víte, já když jsem byl v Jižní Koreji, tak jsme nás vzali pastoři na hranici se Severní Koreou. Já jsem strašně moc chtěl jít na hranici se Severní Koreou, aby jsme se mohli modlit směrem k Severní Koreji. Protože jsem vnímal, že Duch Boží už mnoho měsíců dělal něco v mém duchu. Já jsem se modlil za Severní Koreu, sledoval jsem všechny zprávy. A viděl jsem, že Duch Boží chce, abych tam byl.
A už když jsme přijeli na demilitarizovanou zónu, na hranici, tak tam byly stany a byly tam stovky křesťanů, kteří korejský křesťan, kteří se modlili směrem k Severní Koreji. A když jsme tam tak stáli, tak jsem si vlastně uvědomil, že přes tu řeku Injin, tak tam je říše zla, tam je místo, kde kdybych se procházel s mojí Biblí v ruce, tak celá moje rodina, nejenom já, bude potrestaná, budou poslaní do nějakých koncentračních likvidačních táborů. A vlastně nikdo si nás nebude už potom pamatovat, bude jakákoliv zmínka o nás úplně zničená. A vědomil jsem si, že tam stojíme v Jižní Koreji, jako máme svobodu, že můžeme prohlašovat Boží slovo, že můžeme držet v ruce Bibli. A takže jsem tam viděl ten most, a tam byl most přes řeku, který byl železniční most. Já nevím, jestli jste tam někteří z vás byli, ale ten most je uprostřed té řeky vyhozený do povětří. A vy vlastně nemůžete z Jižní Koreje tím mostem jet do té Severní Koreje, tam není hranice. A jak jsem tam stál, tak jsem vnímal, že Pán ke mně mluvil. A řekl mi, tady máš přímo fyzickou připomínku toho, že máš nepřítele. A jeho úkolem je, aby ničil mosty, aby vyhazoval mosty do povětří, aby ničil vztahy mezi lidský, aby ničil vztahy mezi sborama, aby ničil vztahy mezi zeměma. Ale já jsem přišel, jsem vnímal, že hlas ke mně mluvil a vnímal jsem, že to je o Pánu Ježíši, abych právě vybudoval mosty mezi lidmi. Abych ty mosty, které byly spálené, znovu budoval. Abych obnovil vztahy, které byly zničené po mnoho let. A já vás chci povzbudit, tak jako jsem povzbuzoval korejské křesťany. Pokud se za někoho modlíte, máte s někým těžkosti ve své rodině nebo ve vztahu a ta situace nevypadá, že by se zlepšovala, tak pokročujte v modlitbě, žehnejte tomu člověku, držte si odpuštění ve svém srdci a choďte v lásce a doufejme, že možná jednoho dne Bůh nějakým způsobem se dotkne toho člověka, tak jako se dotkl nás a obnoví náš život a obnoví náš vztah s těmi lidmi. A zde my můžeme vidět, že když se podíváte na verš 21-22, že když se Ježíš přepravil na druhý břeh, tak tam byl velký zástup a ten představovaný synagogy, jakmile Ježíše uviděl, jsme si řekli, padl mu k nohám. A řekněme si něco o těch představovaných synagogích, že vlastně oni byli zodpovědní za chod, nebo za chod uctívání, za chod školy, ješivy a za tu budovu samotnou. Mnoho představených synagog měli blízké vztahy se skupinou farizeů, kteří byli vlastně náboženští vůdcové v Izraeli. A je docela pravděpodobné, že mnoho představených synagogy bylo právě pod tlakem, aby s Ježíšem neměli vůbec nic společné, protože oni mu hodně odporovali Ježíši, těhleti farizeové, těhleti náboženští vůdcové. Oni totiž očekávali nějakého Ježíše a z toho svého studia prostě nerozpoznali, že ten Mesiáš, který měl přijít, už vlastně přišel.